to začem já, ty blázni. Dobrý den lidi, dobrý den. Já to použiju. Matěj, pojď sem. Stále jak týmuje cena. Dobré, já jsem tě full box dal. Počkej, nech mi ho, já chci dělat s tím na boj. Já mám full box, Jo. A udělám to velký vládaž. Teď to fakt napínali. Zase jsem tě full box dal. To napíjel. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma boy, Sigma boy. GG, lídám. Tohle je konec.